1989 byly divadla vlastně ty první subjekty, které se přidali ke štrajkujícím studentům a přestali hrát, začali štrajkovat, což znamenalo to, že sice herci byli v divadle, ale nehráli klasický repertoár, nehráli ty hry, které měly na repertoáru, ale seděli na židlích a povídali si s lidmi o tom, co se děje v jejich městech na Slovensku, jaké mají pocity, jak vnímají to, co se kolem nich děje. A vznikla vlastně taková pospolitost, kdy divadlo najednou plnilo zajímavou funkci až jakýhosi antického rozměru, že vlastně to obecenstvo bylo skutečně odvozeno od slova obec, polis, tedy to město, ta komunita, pro kterou to je. A zavládla v těch divadelních sálech taková obrovská pospolitost, který se normálně při činoherních kusech nedosahuje nebo nedosahuje tak snadno. Byla to úplně jiná forma komunikace, taková přímá. Ale přitom nikdo nebyl atakován, nikdo nebyl vyzýván ke spolupráci a my bychom si tady k tomu chtěli vlastně nějak odkázat a pokusit se vytvořit i v tak obrovském sále, jako je sál činohry Národního divadla, takovouhle pospolitou atmosféru, kdy divadlo se vlastně odehrává, ale odehrává se tak velmi v takové jako spolupráci s hledištěm, nebo řekněme, se vlastně odehrává víc v hledišti, ale neznamená to žádnou interakci nucenou nebo participaci diváků.